Jo, vole. Tak jo. Poslední varování, já ti dám, vole. No, tak to říkám aspoň po třetí, vole. Granáty si nezapomeňte vzít, jo? Tak kdyby jsi to tady třikrát nebyl. Už granáty, žádné smoky. Dostaneme maják hnedka. Dostanete. Proč se nespadnu vedle toho? No. Já mám světlicu. Ne, mám granát. Kozále, v útorok jsem zkušel všechno, a i flashy jsem už zkušel. Tak kam si tady mám lehnout, tyjo? Na zem. Tak jo. Hezky, já to označil. Já tam už tady asi počkám chvíle. Protože já slyším, že bude doprava. Jeden levý předek, jeden. Levý padák. Ještě jeden. Na čtyřkolce jeden mínus. Já se dopodívám po čtyřkolo. Smuk na levo, smuk na levo. Jdou už dobrák, pravo. Je v té budově, máš ho tam deko. Tam spodě. Jo, počkej. Ty vole, on dostal granát. A zabilo to Duke místo toho, aby to zabilo jeho taky. Padaj na sebe, padaj na... Padák levý předek. Za bečkem mají... Padají krokový bombě. Za bečkem mají maják. Hovorím, že máš jít na bečku. Jsou u bečka, jo? Pod unimo bunkou. Dorf je pod rokem. Jsou na cestě. Běží v mojí boudě. Dostali mě tu. Jsou tam aspoň tři lidi. Bulka. Jsou nalevo, jak je ten... Jsou v unimo bunce, jo? Jak je ten šláb? Jsou nalevo v tom šlabu. Jsou nahoře v baraku, jo? I dole jsou. Nalevo si tam míčej skla v tom baráku. Jednoho mám. Pěch napravo jeden. Živý mě sundal, jo? Máš ho tam pod sebou, na středu, střílel po mě, Tachyon. Ano, budu si mažovat. Ano, minus. Za zádu. Jo, hezky. Ještě jeden. Ty vole. Pryči. Dorfa máme v zadech. Deluxe, a oni... Deluxe je pri tej blůdce. Oni mají maják v tom... Dorf minus. V tom staveništi. Oni mají maják v tom staveništi. Aby ho přesunuli někam. Ale pořád máme v zádech, máme je v tý pravý sedmý boudě pravděpodobně. Jo, jak je záčko. Za boudou jsou, v pravou. Za mojí boudou? Za tou pravou sedmí. Jsou za boudou, za pravou boudou, mají tam maják v poli. Střílej mě odzad, potřeboval bych tady asi pomoct před záda. Budou možná podechovat má. Padají asi za tu pravou zadní boudu. Jeden v té prostřední budce. Deluxe u mojí boudy. Hezky. Deluxe ještě jeden tam je. Podle mě jsou v té pravý zadní. Mouk na středu, spíš na levo. Ne, z té středovní někdo střílí. Dlouhej padák na M-kom. Parák prvej. Tu tej bunke tam vzadu, tým pod tým kopcom dva já sa tam. Jo. Už aj se neho oživili. Či ne? Tak ne. Jo, jsou tam. Jo, Dorf je v tý středový boudě pravděpodobně. Lider potrebujem. Api na jo. Jdou ze zadu, jdou z pravé strany kolem, jo? Kolem na Ačko. Kurva. Moc. Bigura je někde vlevo v zádech. Je na levo odem komu. Schovaný za špičkou. Pojďme Bčko. V té střední budově je Dorf. Pořád je v tom vrchním patře. Jsem ho tam sejmul. Co tam má maják? Jsem ho viděl, ale nešlo se schovat. Deluxe v mojí boudě, druhé patro.
Tor ve vzduchu. Deluž pořád v boudě, vypěj. Kurva, dnesky jsem to vypnul, jsem od toho odběh moc daleko. Nic, nejdu to vyskovat, nekuďte už na mé. Počítejte, že budou padat i na to Ačko. Pravý předek jeden. Roko, roko, no. No. Kalba zprava víc. Všetci jdu napravo, jsou tam asi pěti. Jak úplně daleko napravo. Se cestou? Už směrem k nám, od té bunky směrem k nám. Lehnul si, zkus ho dodělat, fajn. Ten mrtvý? Jsem moc nedal. Jdou pravou, jsem označen, označu. Měli lekárna vlevo. Jo, máš. Bugina, čtyřkola doprava, po cestě. Amo. Hezky ty. Dobré. Tu položím máček, jo? Ne, na nic. Kdybe hlas, co vidíš? Jo, nic jsem vidím zatím. Letadlo vlevo. Jo, letadlo vlevo. Jsi nějaký prijáčku, kde je ta strelba? Jdou zleva, tři zleva. Leva. A snipa půjde taky levou. Dostala mě snipa. Nevím kde je. Neviděl jsem. Je vlevo, je od cesty vlevo kousíček. Jo, tam je za kopečkem čumí. Označujem na mapy, hej. Alfi. To je už tu. Pod kopcem ho máš. Označil jsem ho, ale já nemám už náboje. Ten byl mě prvo střeluje. Já se na něj jdu zkusit podívat. Živáko je v tom smouku. Ale mám jenom pistolku. Ale, taky se mě postarají. Mám toho Dorfa. Nice. Dva před Bčkem, přebíhají doprava. No já nemám už na B klíčem, vole. Jsou v tom domečku nalevo u Bčka, v té boudě, u té závory. Dobře. A je čistý ten barák. Jsou asi za řábem, že jo? Všem jich záčku. Nebo to je náš? To tu křičal, nevím. Podle mě jsou tady pod tím, pod majákem, ne? Velký nejsou. Kort chvilka! Jsou v Bčku, oni jsou v Bčku, z Bčka hácej smouky. Tady kontajner, pravá strana. Takže levý, mám levo. Sene dozad, sene levé zada, kolem sloupu probíhá. Jsou pod tím, majáku. Je tam i snajpa, jo? Úplně levá, za sloupem. Dostal mě. Jak dozleva i zprva. Mám ho, mám Dorfa. Jsme pod majáku, no. Taky on byl pod majákem velkým, pod tím sloupem nejvyšším. Sané je pod tím sloupem. Okay. Tebou, pod tebou. Roku. No? Schytal jsem. Pod tebou byl. No, a dostal jsem ho. Ještě jeden byl pod tebou. Pořád máme maják. Barák na deko, přímo na deko tebe, maják, to byl. Padl. Já vím. Živáko se na to dívá, směrem od cesty, jo, na to Ačko, tam leží. Sorry. Mezi kontejnerama. Vypnuť. Kráně vypnuť. Nemůžu. Tam živá. Se naše 17, kokso. Padl na pečko. Za boudou.
tři, tam budou za tou bundou. Mám jich maják. Padák levé zada, to není náš. Mám tři. Za běží Dorf. Rodíš se za věží, mají tady maják. Já nevidím. Za tu velkou věží někde, no možná na ní jsou přímo. Jsou v té budově malý. Jediný Bigora naživo. Vyčistěte, jenom jeden. Gibi, hoď tam granátu. A maják, zničte maják. Je to čistý, maják není, je to čistý. Fajn. Jo. Počuji. Ne, to je čistá. A skoro jestli označil Amcom. Pravá, hodně pravá, Bugina. Jsem dal z hlavu, nebo co, nebo přežil? Ne, dva minus. Pravo dva minus. No úplně. Anari, máš tam rejmajství. Mám tam dva, no. U Ačka ruk, Ameli, k tobě. Jedno mám, ještě jeden tu je. Padak. Padak na stavbu skočil, Gibe, pod tebe. Jo. Jde ti nahoru. Nevidím ho. Snipa po mně. Počkej, bych dábečko. Tachy levá, úplně v poli, vleva. Jde, samotný. Mám ty dva, co byly pod Gibem. A tachy za bečkem, jakoby levá, hodně, jo? Minus. Spolu do cesty. Sládáte to tam. Amik, maják. No, teď už jsem si chtěl udělat tohle. Ty vole, Dorf na tebe uvidí, Gibe. Ne, Dorf minus. Delux, že blízko, je vlevo. Parej přímo na to. Apina, krát. Až tam grát, je to kurva. Kurva, jsou tam dva, já jsem dopadl špatně. Dva jsou na tebe. On tam leží vpravo, ty vole. Vpravo dovnitř, vzadu. Tachy tam je. Granáty. Ryti. Dorf tam k tomu běží od běžová. Já jsem dal ten maják špatně. To padne, doufám, že nie na mňa! Ne. Ty vole, mě ještě viděl, no nic. Mrdám na kulomet, nejde mi to s ním. Dorf je proto na bečku ještě. Má elko. Každopádně, pokud neobráníme tu dlouhou sledu. Tak poslouchej, deko, my bysme otřeli maják, aby se mohli na tu střechu, protože z té střechy se bude dobře vykryj to Ačko. Úplně na střechu rozbitý, jo? Ne, já myslím jako na další sadě, pokud tohle neobráníme. Tou pravou, nebo protože dva pravou. Protože tam jsou takový průsady tou střechou. Taky pravá. Tou pravou, dva označený a jeden je vlevý, no. Pěkně, Roko. Minus jeden? Jo. Vidíme někoho? Pravou. Jeden minus. Napíná! Druhý já jsem označil. Dva minus. Ty vole, Živago se na to kouká od bečka. Oši, no, to nebylo šťastné. Vypínám. Vypínej. Jdu tam od té budovy vpredu, čuj. Oni tam asi budou mít maják na té budově. Delux za tou budovou, směrem k jejich základně. Dorf je tam taky za tou budovou. Jdi
sleduju gáčku, odzadu. Kurva, Dorf je někde hodně hlavně vepředu. Jo, za šutr nalevo. Netrefil jsem ho. Mám ho, mám Dorfa. Super, super. Co náčku. Mají maják v té bílý budově, přesně tam, ne? Sorry. Ale zde to byl taky, no. Vypínám. Mě smátlo, jak jsi podal ty, tak si myslel, že tam jsou kroky. Ten maják potřeba zničit. To bylo jen tak zahačku, vole. Zahačku, zahačku. Papína. Ty jsou toho. Zberaj se tam. Deluxe je jakoby kousek kolem toho. Jsou moc kolem toho hoši, na bečko pojďme už. Pojďme už to bečko. Tam je nevypraskáme odtamať. Na budovy, sedy. Ty bečku, ta budova byla. Náživa bevačka. Tak je jedinej neživu, má jak jsem jim předtím zničil. A už můžou mít nové jako no. Mají nový uáčka. Hodně zprava. Dostávám šíleně zprava. Uáčka jdou všichni, mají tam maják hned uáčka. Se nepřechází. Středem, jo? Už smokou be. Kam jsem ten maják přemyslil do řitě. Apina! Pokud však jsem ho neviděl. Maják zničený. Zachy předek. Živáko za těma zelenýma bednama za bečkem. Ve vnitřním ohradce. No, není jedinej. Defoval jsem to, byl tam ještě Dorf. Kus. Jsem si kral toho živagy, ale Dorf mi tam vyběh. Slané dva. Jako hoď tam pak ten maják, ať můžeme na ten vršek, jak ten vršek zkusíme chvíli zajít, to můžou kantrovat z toho talíře, ale myslím, že tam je dobrá pozice. Stál se rychle hore na žeriavky, můžeš. Kam ho mám dát? Aby jsme mohli na tu ačkou budovu na vršek jí. Jo. No nevadí, aspoň jsem rychle mrtvej. On když si vyleze na ten talíř, tak nás tam bude moc sloupat, ale tam dobře vidíš na ten vršek. Dorf předek, no. Ještě daleko na jejich straně talíře. Má... Tady odsaď krásně vidíme, vole, ze všech úhlů na Ačko, když nás tady nikdo nevyjebe. Proto bychom tady měli být aspoň dva nebo tři, si myslím. Jo, běžte tam. Mám tam. Zleva. Zabíhá doleva. Hodně zleva. Jo, a dohlu, který nás ví. Hodně levou, no. Hodně levou. Dva jsem tam zabil, ale asi se zvednou, jo? Je tam ještě jeden. 100 pro. Úplně zleva. Jo. Dorfy, to loupe z talíře, jo? Sene už je na cestě. Je blízko. Darf to sbírá zleva. Tak já jdu. A já jdu do budu. Aha. Koko za něco už budu. No bude, no. Vypínám. Ty vole, tachy, nesmrtelný. Tachy je ty přední schody. Jo, hezký, díky. No, vypnul jsem, ale jsem mrtvej.
Zorf vidí na M-kom prakticky. Už tam běží k tomu. Jirem, běž, zapíná, zapíná. Hostile have on objective alpha. No, Zorfa musíš dostat, no. Hele, není tam nikdo teďka, jsem byl zase navzájem s Tachym. Je tam ještě Sene. Dorf, ah, dobrý. Všichni jsou mrtví, defujte to. Ten Dorf je problém, my bysme se mohli minus. Dorf je minus. To jo, ale on tam bude znova podle mě vidět na tu střechu. Jedou doprava nebo co? Nebo odkud tě stříjeli? Pravou jdou. Ještě jeden vpravo. Jsou označený na mapě, mrkněte se. Hezky. Moc hezky, Gibe, moc. Aspoň jednou ten tak, to povedlo. Tak, amo. Máš velký amo. Mám velký a mám malý, vyber si. Velký mi stačí. Střed. Kurva, zrovna jsem přebíjel. Rozumíš to. Doleva čtyřkola. Jo, projela doleva. Ne. Ne projela. To byl Dorf. Nejde rozložit. Jenom dva žijou. Náspavně. Já si myslím, že půjdou možná hodně levou. Protože to nikdo nehlídáme úplně. Tam seš akorát ty dekle. Vidíte někoho? Jdou po vrchu. Po tam víře. Vidím. Kde? Levej vršek talíře. A snipa je někde dole střed. Jo, jsem mrtvej, ale zničil jsem jim maják, jo, pořádou po talíři. A možná levou. Slyšel jsem někoho na rodice na levé. Doprava. Jsem mrtvej. Právě proto. No já jsem spát, protože mi nešlo vyskočit. A Tachy už je napravo, za barak. A Dorf jako... na to vidí, Dorf někde na talíři asi. Už zase? Dorf vidí na středový patro, jo. Je vpravo víc. A Tachy vpravo už prošel, Matejho v zahradce tam bude. Přes zádech. Já nevím, já to musel snažil zabít. Hej, Sene je v levých zádech. Na C-čku je to. Píče, ani nebyla tím padákem. Pořád je tam Tachy někde v zádech. Tachy ho mám, na B-čku jí zubě jeden. Sene uje řábu vzadu, jo? Jeden tíde nahoru. Kudy? Vzad. Zepředu je. Mám ho. Dostal mě Sene, je u Bčka. Sene je u Bčka vyloženě. Čumí na to prostě od Bčka. Je tam furt. Máš je tíde. Já jsem pro něj, ale dělal jsem se jenom. A je tam i Dorf u Bčka, asi slyším snipu. Já jsem dal strašně dlouhý padák, ty vop. Kde máme? Ví někdo? Padaj na Bčku, jeden padl na Bčku. Ty byl se ne, to máme. Někde vlevo mají maják někde. Oni ho budou mít pod tím levým jeřábem, já tam slyším střelbu. Padaj na Ačku, jejich maják minus, jo? Jsou na Ačku, letěj. Jo, padaj na Ačko. Plentěj. Dorf je přímo nade mnou tady. Nade mnou, kde je, kde? Pravá na talíři. Slyším tam snipu přímo nad sebou. Píču na tohleto. Dorfa mám. Hezky. Já tam neskýjám, mě je tam šivago na schodech, je ta Bčko. Deluxe tam je taky na schodech, Deluxe je na... Parák. Až na... Parák, jako? Hezky, dej.
Jsou na budově proti Bčku. Já vím. Vůbec nevím, jak to dostávám, vole. Někde zleva. Oni mají maják na střeše toho Ačka, ty vole. A, jdu od zahrady, od tej cesty. Čo nám maják? Nemám další, čo? Kurva, je tam Živago. Voda, sorry, to. On tam spadne do nás. Jeden tam jde po schodech z naší strany. Udom k tomu. Jenomže... Vem k tomu, zapíná. Bude tam ležet u toho. Nice. Padák. Další. Mám. Nice. Já jsem na jítelo, nice. Jediný našu už do... Na budově. Oproti na budově. Hezky. Spad na Ačko, na střechu a dlouhej padák pod Ačka. Vím. Další padák je od Ačka, mám jeden. Oni totiž tam mají maják. Dorf spadl dozad, za věž. Jde vrchem věží, jo? Ale zadem vám jde. Jeden padá přímo na M-kom, přímo na M-kom. Ty granáty, byli to tam. Jsou u toho. Tak už nahoře. Já jsem opřed. Máme cekli právo. Zasilat. No, ale dobrý. Jenom živě. Tam. Pěši. Vypínám. Ještě tam je živý u toho. Ty pičo, jo, mám to. Živý je u toho jedinej a mají maják zesadu. Sorry. Vypínej. Dolko mrtvol, já jsem ho vůbec neviděl. Dorf padl na věc. Maják minus, nemají maják. Dorf je zase na té budově naproti, jo? Jo, a tam tam dá maják, takže... No. Hezky deka. Se skočil někdo po levý dolů, po levý dolů. Jsou všichni dolů na tom baráku naproti, jo? Jo. Co robíš prděl, že on to prežil? Mám takyho Deluxe tam ještě vzadu. Zadaj se, půjdu k tomu, po schodech. Levý schodek. Jsou tam dva, kurva, nedal jsem je. A on budu zapínat. Další. Zapínaj. Těžko, ne? Jo! Nice. Hezky ty. Ole. Neky tam. Pořád pádej přímo na to. Poričí! 22 HP. Pojďte mi sem pomoct. Máme je tady hnedka vedle sebe, je to okolo. Ty vole, Živago, je u toho Živago, pokládá to. Nepoložil. Budoval nalevo, teda napravo od Bčka. V té pravé chajdi vzadu. Potuju se na plechové boudě. Jsou tam hnedka zatím, jsou tam čtyři aspoň. Nechápu, jak to přežil ten první, ty vole. Aspoň, že jeden chcípnu. Jsou hnedka zatím. Tak jo, nejdi nej na život, tam musíte vyjebat ten maják. Jednoho jsem dostal, ale co mám ještě dva. Jenom tachy. Je tam tachy, tam leží. Nej, leží, dobré. Nice, pojďme leží. Acha, grát, ty! Čtyřkolka. Váš, jdi čelě! Kam jde? Prala. Vyskočil. Živago, je tomu zpravo. A tachy za barakem. Za barakem, co je naproti toho Bčka, jo? Takže krát. Jdu hor. Dva nahoře, už jsem dva nahoře. Zapíná. Dva jak. Dva jak. Ještě jeden u toho je, leží u toho. Živago je za rohem. Živago je za rohem. A, kurva, já jsem ho tam neviděl. Já jsem ho tam vůbec neviděl.
Kraje tam leží vedla toho. Jo, jako je skoro mrtvej, ještě tam jde. Je tam Dachionu toho hnedka. Tak to stihnou, ne? Čo, já nevím, pará, tam pará to skurvené. Ty pičové, jedna vteřina chyběla.